Dámy a pánové, Vítězslav Franzek, Kristýna Miková, taneční klub Heller, choreografii Petra Horáčka, Bonnie and Clyde po česku. Takže děkujeme. Kristýna nám zbudila posledního mužského diváka, který spal. Kdyby si nevěděl kvůli čemu, tak kvůli červenému baretu, jako ano. Takže v každém případě my si pozveme dalšího z finalistů, ten má startovní číslo 2. Je to Michal Trha, Klára Zamenčíková, z tanečního klubu.